A je to tady. Dámy a pánové, vítám vás u dnešního videa. Castlevania konečně přišla do Dead by Daylight. Dlouho očekávaná fúze tohoto skvělého seriálu, původně tvořeného z Netflixu, je v Dead by Daylight. Do hry nám to přináší novýho killera, který se jmenuje Darklord, nebo jako temný pán alias Upír, společně s novým sudíkem, který se jmenuje Trevor Belmont. Ten příběh je cirka o tom, že prostě byl nějaký upír, měl svoji drahou, ty hajzlíci ve městě mu ji upálili a on je samozřejmě naštvaný. Takže sice je v pozice killera, alias vraha, které, respektive toho špatného, ale zkuste se vžít do jeho situace. Kdyby vám někdo upálil přítelkyni, asi byste z toho taky nebyli nadšený. Takže jdem se na to podívat. Jeho movement speed, nebo jeho rychlost pohybu je 4,6 metrů za vteřinu. Je to maximální možná rychlost u killera. Jeho terror radius, to je to, jo, uslyšíte, je 32 metrů a je vysoký. Když si vezmete v potaz, že on létá, prakticky jemně se vznáší, než by létal, ale jemně se vznáší nad zemí, tak je jasný, že bude vysoký, už vysoký sám o sobě. Tak, mrkneme jeho moríčko. Nalijem si čistého vína, bych řekl, ale neviděl jsem do čeho. Tak trošku mi tam chyběla ta sklenička. Ta sklenička tam nebyla. Mně to přijde cool i bez skleničky. Jo, jako jo, no. Ještě by mohl udělat takhle, že by ho takhle rejpl do toho krku. Nebo ne, by takhle vzal ty. Vyrval by mu ten hrtan. A takhle by prostě, takhle by ho nahnul nad sebe. Give me that shit. Chápeš? Tak, jdeme se podívat na perky. Přestaňte tady mlet. Takže jeho první perk, to zní blbě, já nevím, který z nich je první, protože to je strašně složitý, je dominance, neboli dominance. Můžeme tomu říkat vyloženě dominance, protože se to čte, píše se to stejně jak u nás v Čechách. Takže je to dominance. A dominance dělá to, že survíci, který přijdou nebo interaktujou poprvé buď to s totemem, anebo s bednou, tak ve chvíli, kdy prostě k tomu kleknete, k té věcičce, tak ta entita blukne tu konkrétní věc po dobu 8 vteřin. Jo? Vám se dosvítí dole, že na ní nesmíte šáhnout, ty. Jo? Nemůžete, prostě 8 vteřin, musíte prostě buď to počkat, nebo jít zatím něco jiného a pak se případně vrátit. Vy když tohle z toho uděláte, tak killer vidí auru tohohle, vidí auru týhle z té bloknutý věci bíle. Jo? To znamená, že ten killer ví, ha, ty hajzle, ty tam šáháš na můj totem, jo, takže on to vidí, takže bacha na to. Jeho další perk je hexový a to znamená, že se váže k nějakému hořícímu totemu a jmenuje se to Wretched Fate. Tenhle ten perk se aktivuje ve chvíli, kdy se opraví generátor. Jakmile se opraví generátor, tak nějaký random totem, který nehoří, to znamená dual totem, se změní v hexový, jo. To znamená, že prostě někde na mapě je 5 totemů, pokud nemáte žádný hexový už ve hře, tak prostě random se jeden z nich prostě hra rozhodne, že hej, tenhle ten bude hexový a teď bude hořet. Jo? Ve chvíli, kdy se opraví generátor, připomínám. A ve chvíli, kdy se tak stane, tak vlastně survík, který je obsese, to znamená, že má u sebe ty klepítka, to znamená, že je obsesí, tak tenhle ten survík trpí penalizací na opravování generátoru. To znamená, že ten survík, který obsese, opravuje generátor o 33% pomalej, než je klasika, jo? A je to fakt hodně, 33% je to fakt hodně. Tenhle ten status na vás, to prokletí, je do té doby, dokud ten totem není zničen. Ten totem jste schopný vy, jakožto obsese, vidět na vzdálenost 12 metrů od vás, skrze zdi. Je to vlastně stejný jako plaything, když hledáte plaything, nebo třeba Noeda, tak prostě vidíte auru, pokud proběhnete 12 metrů kolem toho totemu, tak uvidíte auru toho totemu i přes zeď. Klecnete ho a jste safe. Ajajaj, vidíte to? On má, tak má to, vidíte to? Já mám pomalý opravování přes Pentimento a mám o 30% pomalejší opravování generátoru přes ten jeho perk. Vidíte to, jak mi to svítí? To znamená, vidíte, jak rychle opravuju ten generátor? Vidíte, jak rychle opravuju ten generátor? To je hrozný. No a poslední jeho perk se jmenuje Human Greed.
je to další revealovací perk pro killera, dávajte si na to pozor. Těch perků revealovacích je poměrně dost. Revealovacích ve smyslu, že když se něco stane, tak killer vidí auru vás jakožto survíka. Takže dávajte si na to pozor. Jo. Tenhle ten perk dělá to, že vidí auru všech neotevřených čestek. To znamená, že vidí všechny bedínky, které nejsou otevřený. Tak. A auru survíků, který jsou 8 metrů od tělen z těch zavřených beden. To znamená, že to je vlastně jakoby další perk, který pomáhá tomu killerovi lokalizovat vaši lokaci. Jo? Pokud nemáte distortion, a nebo něco, co prakticky vás schovává před reading abilitou, může to být třeba boon totem, shadow step a tak dále, tak vlastně ten killer, pokud vy proběhnete poblíž bedny, která není otevřená, to znamená, je zavřená, tak vás vidí, pokud jdete alespoň 8 metrů od tohle z toho objektu. Tak, on vás vidí po dobu 3 vteřin na vzdálenost 8 metrů a potřebuje, aby ty bedny byly zavřený. A další část tohle z toho perku je ta, že dostane ten killer, má možnost, když už ta bedna je otevřená, tu bednu nakopnout a tu bednu zavřít. Jo, protože potřebuje logicky ty bedny mít zavřený, takže on vlastně přijde, nakopne ji a zavře ji. Kdyby ten survík chtěl odeřít bednu, která už byla takhle odevřená a nakopnutá, tak to otvírání té bedny je o 50% rychlejší. Jo? Protože logicky nějaký čas to trvá, než tu bednu odevřete a ten killer prakticky přijde nakopnej a ten čas je prakticky nulový a vy byste ztráceli spoustu času. Tak to vykompenzovali tím, že ta bedna, pokud už byla jednou zavřená killerem, tak vlastně se otvírá o 50% rychleji. Protože vy, pokud víte, že máte tenhle ten perk, což víte, protože to uvidíte, v těch debuffech budete mít možnost tu bednu znova otevřít. Logicky budete chtít, aby byly všechny bedny otevřený, protože jinak to bude prozrazovat vaši lokaci. Mrkneme jeho Adony. Adony byly většinou zajímavý, jdeme se podívat. Alucard's Shield, to znamená Alucardův štít. Pokud jsou gatey otevřený, tak se tam spounou ty ohnivý pilíře. Jeho další Adon dělá to, že ty ohnivý pilíře... Tenhle se na Adon je naprosto skvělej. Nevím, co to dělá. Hellfire Pillars, ty ohnivý pilíře, home in, to znamená jakoby, no to je domov v blízký survíky. Asi, že se nějak jakoby, asi, znamená, že by je to mělo asi nějak nahánět, budíme pak RL. Cube of Zoe, pokud je generátor opraven, vytvoří to pilíře ohně okolo Dark Lorda po dobu 10 vteřin. Ty vodo, to má samý ohnivý Hentenonens. Lapis Lazuli. Poté, co se teleportujete na Vault okna, entita blokne toto okno pro survíky po 4 vteřin. Vy máte možnost jakožto upír se změnit v netopíry a teleportnout se na Vault lokaci, takže tohle zařídí, že se to okno zadrbe na podobu 4 vteřin. Meduza z her, kde přišel kurňa upír k meduzíným vlasům? OK, nevadí. Pokud se teleportnete v té netopíří formě, skrze survíka, když proletíte, tak ten survík je po dobu 10 vteřin slepej. Tenhle ten zoubek revíluje to auru všech survíků, kteří jako přišli do styku s těma orbama, který jste sebrali, kdykoliv je ten skok možný po dobu 4 vteřin. Nevím, co těm chtějí říct, ale asi to bude něco ústýho. Tohle to zvyšuje trackovací přesnost těch orbů o 30%. Force of Echo Killer Doll. Zvyšuje to cooldown, redukci toho útoku, toho skákání z těch orbů o 50%. Zničení palety resetne teleport cooldown. Okay. Hellfire má jeden extra pilíř a zvyšuje to charging time o 25%. To znamená, že to bude tedy nabíjet, ale ten pilíř tam bude jeden navíc. Sunglasses, super. Zvýší to dobu killerovo instinktu z vysokých hlasů o 40%, zajímavý. Orby jsou o 50% díl, speed teleportu je o 25% delší, redukuje to terror radius upíra v upíří formě o 4 metry, zajímavý. Redukuje to post shapeshift special ability penalizaci o 10%. Bodky! Zvýší to vzdálenost teleportu o 20%, myslím, že defaultně 32%, 32 metrů, takže by to mělo být nějakých 20%, navíc to je pětina. To bude nějaký 38, co? Zvýší to reveal distance
Jo, ty orby se zobrazí o 100% asi větší vzdálenost. Sníží to cooldown shapeshiftu o 10%, jasně. Sníží to cooldown Hellfireu o 7% a tady to... Jo, když sníčíte paletu, tak vám ten Hellfire jde na cooldown, se vám resetne. Zajímavý. Vemu si dva addony a to z toho důvodu, že mě zajímá, jak to funguje. Tohle je addon, který by měl nějakým způsobem nahánět blízkýho survíka, ale je tam snížený množství těch pilířů z 5, myslím, že jsou defaultně na 4. A tohle by měla dělat, že jak má se opraví generátor, tak by to kolem mě po dobu 10 vteřin mělo vytvářet ohnivý pilíře. To bude hustý inferno, už se točím. Tak, vampiric shift, tohle to jsou... Hej, přestan se tady natřásat. Když to jakoby shrnu, tak tenhle ten killer má možnost, je takový trošku podobný Vecnovi, alias Lichovi, a on tam hodně kouzlí, to znamená těch abilit tam má relativně hodně. Tenhle ten killer, tenhle ten upír má něco podobného, taky to není jenom obyčejný běhací panáček, má tři podoby. Jo, tři podoby. Může se shapeshiftnout na upíří formu, což je jakoby jeho klasická, je to jeho defaultní status a on je schopný. Tak těch pilířů je nakonec 7 pilířů na vzdálenost 7 metrů. Jo? Můžete to kouzlit i přes nějaké menší objekty. To znamená, v téhle formě vaše abilita je kouzlení takových ohnivých pilířů. Potom má druhou formu, a to je vlčí forma. To znamená, že vy se změníte na vlka. V téhle vlčí formě sbíráte takový orby. To nahánění toho survíka je mnohem jednodušší. Je tam zvýšený movement speed, kalouže krve a ty scratch marky jsou víc viditelnější. Logicky jste, jakoby, dal by si říct, za vlka, takže máte lepší feeling. Tyhle survíci, které utíkají, tak za sebou nechávají takový orby. Vy je sbíráte a pak jste je schopný použít na takovej... Chargenete takový útok, něco jako prostě Demogorgon, prostě skočíte dopředu, jste vlk, tak logicky můžete skočit. Další formou, kterou on má, je netopíří forma. To znamená, že vy se změníte v netopíry, takový lítací mršky. Přirovnal bych to k fázování spiritky. Je to vlastně úplně to stejný, jste jakoby malý mršky, akorát, že teda jste vidět, ty netopíři jsou vidět, takový lítací, ale váš pohled je stejný jako u spiritky. Nevidíte survíky, prostě nevidíte, jo, jsou neviditelný. Jsou tam, jenom je prostě nevidíte. Jediný, co vidíte, jsou scratch marky. To znamená, že pokud hrajete jakožto survík proti tomu killerovi a vidíte, že kolem vás lítá, nebo že je ve formě těch netopírů, tak prosím vás, neběhejte. Nebo nešiftolkujte. Prostě choďte pomalu, abyste nedělali scratch marky. On vás neuvidí. Jo, je to stejný jako u spiritky. Speciální abilita v tom módu, když jste netopír, vy můžete... Na vzdálenost 32 metrů, což je relativně dlouhá vzdálenost, se teleportnout na jakýkoliv volt. Jo? To znamená na jakýkoliv okno. To znamená, když budete v killer shacku, on se prostě přes 3/4 mapy teleportne na to okno v tom killer shacku. Jo? Vše možný volty někde v nějakých jungle gymech a tak dále. To znamená, kdykoliv je prostě hadr přes okno, kus pláštěnky, tak se tam může teleportnout. Jo? Letí a tak dále. Takže dávajte se na to bacha. The true Lord of Darkness is upon you. Já, ty jsi prdel. Tak, jsem tady. Takže máme... Tak, vidíte, já vidím bedny. Když někdo... Počkej, já vidím defaultně bílý. Tak, tam mě něco bouchlo. Nevím proč. Takže, CTRL... Měním vlastnosti. Počkej, musím držet, jo. Aha, podržím CTRL a levý tlačítko je vlk a pravý tlačítko jsou rány. Nazdar, paní! Hrajem si na piano. I'm coming! Tam jen udělá generátor. To hledá paletu. Nadbíhačka. Jo, ty vole, dobře jako tasí ty prstíky, ty nechtíky. Ani jsem se dával bacha, jestli tady není nějaký flash, potenciální flashlight safe. Tak, tady máme háček. Prostě ji tam hodí. What an emotional display. Tak, jak nakopáváme generátory. To vole, ho rovnou zapálím. To je ostrý. Hej, paní. Tak, v tomhle peči měli upravit trošku ty scratch marky.
že by měly být víc vidět, což jako by mi přijde, že celkem jo. Tak, vy když dostanete totiž... Tak, pravým tlačítkem vykázněm ohýnek. Ale co mám si pak zbáčknout? Jo, levý tlačítko, už to vidím. To je dobrý, limit testing. Tak, jsem bez zapomněl, že umím kouzlit. Ty vole, teď jsem psal jak v urbáně. Bohinky, bohinky. Jak kolem mě lítají ty bohinky, hotel, co to je? To je moje vlastní kouzel. To je ten addon mimochodem. Sorry, nic proti tobě, tak. Musíme se taky podívat taky, co dělají jiný vlastnosti. Ty vole, kolem mě lítali ty vohně, halo. To je infernoidní. Tak, já když mám pravý tlačítko, tak to takhle vykouzlím, jo, ale tak, takhle to pošlu, jo. Jde to, takhle před sebou, takový jakby, se budu švědlo. Hej, ta sable mi začíná štvát. Tady do toho okna, to je jasný. Zjistila, že to nestíhá. Tak, já jsem schopnej, co to dělá, a dám si vlka. Co, kde jsem měl vlka? Umím nakopávat generátor ve větší formě. Jo, umím, dobrý. Tak, vidíte to? Sbírám ty orbíky, ty mě speednou. Teď tady byla paní. Haló? Proč mi ta paní zmizela? On krká. To je dobrý. Tak, pravým tlačítkem charge hnete pounce, to znamená jakoby takový jumpíček. Já nevidím žádný sudvíky poblíž beden. Mě zajímalo, jestli když je ta bedna otevřená, jestli ji taky vidím, že je otevřená. Tamhle mám to, generát. Vidíte, tamhle mám hex totem, na který se váže momentálně to, že ta obsese, ale jest ta Sable Ward, opravuje generátor o 30% pomalej. To je možná ona, jo, to je ona. Ty vole, nazdar. Ty vole, koušu. To bude moje oblíbená forma tohle. Ne, nic takovýho, ne, mi ukazuje, až jdu po ní. Tak Sable už je dohealovaná. Líbí se mi, že... Jako všichni počítali, že to bude prostě upír, že bude všude samá krev a tak dále. A ono to ve finále tak není. Tak zkusíme, počkej, dáme jinak kontrol. A dáme si bad form. Tak, teď lítáme, vidíte to? Já jsem schopný se teleportnout nejenom na volt lokace, ale i na palety, jo. No jinak je to skvělý na kempení na háku, když je tam volt lokace, tak prostě... Já musím podržet pravý tlačítko. Kolem mě lítají firebally! Jo, nevidíte ty servíky, vidíte to? Neukazuj, zůstanete to. Jo, ty vole, oni ty firebally jsou, i když lítám, to je OPX, vině. To je dobrá kombinace docela, jako, actually. Tak, takže kontrol, bad form, podřít pravý tlačítko a teleportnu se třeba dáme nahoru. Tak, to ovládání je takový super cool. Bych chtěl, aby někdy to ono. Jinak vždycky, když dostanete palestum, tak se změníte v takový... Musím někoho zabít tím ohýnkem. Ono by ho to mělo nějak chargeovat. Dobře, okej. Okay. Mělo by ho to jakoby nahánět, jestli se nepletu. Hele, je to schrumáš tlačítek. Doleva, doprava, pravý tlačítko, levý tlačítko, kontrol, mezerník, ty vole, teď nevíš, vole, minule mi to trvalo 10 minut, než jsem přišel, tak se zase shape-shipnu zpátky. Zajímavé, že můžu i na ty palety. A už to docela chytám do ruky, musíme to nakopnout. Když u tohle z toho killera není terminus nakopnout úplně tady správnej. Kdy to má range? Moc ne. Table má naštěstí regres pomalejší. Tak, tam je proběh unhook.
Tak, ještě jsme si nezaskákali s vlkem. Tak, je to jako s Demogorgonem. Jo, on když zničí paletok dělá je to jako s Demáčem. Tak, speedy. Když vlastně... Tak tu, že mám na ní terorádus. Čím tak skáče oknem? Uii. Sakra. Au! To bolelo! Poslední gen. Zap to! Zap ho! Pohýnky! To je masakr, ty vole! Hotel! Bohýnky, OP, jo, sice jsem zatím nikoho nezabil těma bohýnkama, ale pro efekt. Já myslím, že na vytěšení survíka naprosto lid. Tak. Teď půjdeme kontrol, pravý tlačítko. No. Pro efekt dobrý, nicméně mi začínají utíkat. Vlk už běží. On musel spít na chvilku. Jo, oh, I missed. To je v prdeli. To otáčení jako s tím vlkem je fakt pain. Hmm, tak na chaseování koukám v té vlčí formě proti Sudlíkovi, který... Je takový horší. Jo, oni utekli, jo. Nebo ona ještě nevyslala dvakrát, tam se, že uvidíme moríčko, irl. Tak, nic. Třeba Jill sundá, pojď, Jill, pojď, pojď. Jo. Těch. Počkej na mě. Čekej. Děkuji za sundání. Sklínka? Dá se někdo sklenku? Hnus. Hnus fialový. Au. Not bad. Pro člověka, který to v životě nehrál, tak za mě jako celkem zábava. Je to tím, že hrajete několik těch různých forem, tak je to takový zábavný celkem. No proto. Tak, takhle to vypadá, když to zavřete. To znamená vy... Jo, aha, to znamená, že já, pokud je bedna zavřená, tak já její auru nevidím. Aha, OK. Tady někdo fňuká. Tak, samozřejmě, jakož já mám nahoře tu bednu zavřenou, tak já samozřejmě vidím její auru. Abyste si nemysleli, co to jakoby je, proč ji vidím. Ty vado! Jaj! Tyvada, škoda. Ale jako, musím uznat, že to je jako masakr. To je masakr. Takže jeho perk je Exultation. Exultation dělá to, že vlastně pokaždé, když vystunujete killera paletou, to znamená ne lokrem nebo čímkoliv jiným, musí to být vyloženě paletou, protože to je tak nějak asi nejhorší. Když půjdeme v potaz to, jaký mají killeři lagy, a já nevím co všechno, jak se teleportujou a jak vám ta hra dává najevo, že to je rozbitý. A vy, když držíte v ruce nějaký item, tak ten item, tomu itemu se zvedne rarita. Jo, to znamená, když máte úplně ten obyčejný šedivý, vy mu dáte palet stun, jako se mi teď stalo v té hře, tak máte ten medkit žlutej.
Takže budete mít žlutý a tomu další palec tomu bude zelený a tak dále, tak dále. Až se to bude prostě se to vylepšovat. Za každý to vylepšení by vám to mělo ještě plus nabíst 25% těch chargeů na tom itemu. Jo. Není to tak, že byste si vzali tenhle ten perk a všechny svoje itemy jste si vylepšili na max. Ne. Jo, po hře to samozřejmě vám to zase vrátí zpátky na ten původní rate. Jinak to má 34 cooldown, jo. To znamená, nemůžete prostě dropnout paletu, zvednout ji, znovu dropnout a máte najednou super trooper. Červený item. Celkem zajímavý perk. Ne nějak super trooper, prostě takový normál prostě, whatever. Jo. Eyes of Belmont. Belmont je vlastně název jeho kolene, jeho rodu. A takřka vymřelýho by měl být snad poslední žijící Belmont, proto tak jmenuje. Tenhle ten perk dělá to, že vlastně pokaždý, když je opravený generátor, tak se vám zobrazí aura killera po dobu 3 vteřin. Kdykoliv je vám revealnuta aura toho killera pro nějakou specifickou dobu, tak tenhle ten čas je zvýšen o 2 vteřiny. Jo? Je to vlastně ekvivalent letal pursueru za killera, tak tohle to vlastně to samý dělá vlastně prakticky z pozice survíka. Jo? Udělali vlastně, vzali ten jeho perk, ten jeho perk vlastně killerův zvyšuje dobu toho revealu o 2 vteřiny a tenhle ten to dělá vlastně taky. To znamená, když budete mít nějaký jiný perk, který zobrazí auru killera, který bude třeba, dejme tomu, ty vole, když uděláte tohle, uvidíte na podobu 3 vteřin killera. Tady tenhle ten perk zařídí, že všechny tady ty revealovací věcičky budou o 2 vteřiny delší, takže je to vlastně ekvivalent lethal pursueru, jo, letálu klasickýho. The Moment of Glory dělá vlastně to, že vy když otevřete bednu, nebo když se skrz ní rumážujete, takzvaně když se v ní hrabete, musíte si samozřejmě logicky k tomu vzít perk, který vám to zpřístupní tu možnost. Pokud nemáte vložně rumáž nějaký, tak si vemete, tak podeřete obyčejný 2 chesty, nic víc nepotřebujete, prostě podeřete jednu chestu, bednu, jednu bedinku, nebo truhlu, jednu truhlu, druhou truhlu a tenhle ten perk se vám nabije, máte ho nabitej a kdykoliv jste zraněný, se zraníte, tak jste broken. To znamená, že jste nehýlovatelný, nemůže vás nikdo vyhýlovat. A za to po 1 minutě vás tenhle ten perk prakticky vyhýluje do fullu. To znamená, že vlastně vy, když dostanete hit a jste schopný tomu killerovi utíct a utíkat mu po dobu alespoň 1 minuty, tak za tu 1 minutu vás to samo uzdraví. Tenhle ten perk se neaktivuje, pokud už jste broken, takže dávejte bacha. Jo, nesmíte být broken z nějakého jiného důvodu. No a to je vše. To je, co se týče Trevora Belmonta. Trevor se jmenuje. Trevor. Zatím tam není žádná customizace na ní zatím není. Uvidíme pak, až to bude v realu.